Máte nějaké otázky ohledně školy? Holčička, máš domácí zvířátko? Let's go! Mě zajímá, kolik mám procent. 5. To zvládnem. Čau, tady Laura a já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude takový pohodový povídací video. Dávala jsem vám na můj Instagram, na moje Instastories, abyste se mě ptali ohledně mý školy, co vás všechno zajímá. Takže dneska to bude takový ask na téma škole prostě. Já tady mám v telefonu vaše otázky a jdeme na to. Já si myslím, že tohle by mohlo zajímat docela hodně lidí, protože mnozí z vás ví, že já do školy nosím uniformy, že nemáme normální oblečení, takže tady je otázka, jestli jsem spokojená s uniformami, nebo bych radši nosila normální oblečení. Tak, tohle je docela těžký, protože já mám ráda naše uniformy, jsou hezký, viděla jsem i horší a docela se mi líbí, ale někdy mě to docela dost štve, protože mám prostě plný šatník oblečení a nemůžu ho unosit, nemám ho prostě kam nosit. Někdy je to docela dost protivný, obzvlášť v zimě, protože máme sukně, takže to je mi furt zima, ale jinak jsou krásný, mám to ráda. Ne, nechodím na anglickou školu. Moje angličtina byla ještě před rokem docela dost špatná, takže to by asi nebylo dobrý. Chodím normálně na soukromou a lehce zaměřenou na křesťanství školu. Takže tak. Na střední budu chodit až příští rok, protože letos jsem v devítce. To znamená, že mě čekají přijímačky. Jej! Dnešní doba korona je k tomu úplně ideální, protože nejsem vlastně momentálně ani ve škole, protože nás všechny krásně zavřeli, takže jsem zvědavá, jak to se mnou a s přijímačkama dopadne, protože nejsem vlastně pořádně ve škole, nemůžu se normálně učit. Takže to bude ještě zajímavý. No, tak mně se to docela často mění a ještě v tom nemám úplně jasno. Jednu školu mám určitě na 100% vybranou a to je pedagogická škola. Na to chci jít určitě. A musím ještě vymyslet nějakou druhou, protože samozřejmě potřebuji jako do taková jakože druhá šance, když mě na pedagogickou nevezmou, tak abych měla ještě druhou školu prostě. To musím ještě promyslet. Mám pár tipů, ale ještě to nechci říkat, protože nejsem si tím prostě ještě jistá. Miluju svoji třídu, jsem za ní hrozně moc ráda. Asi je to taky trošku tím, že my celkově máme ve škole úplně jiný kolektiv, než mají normální státní školy. Takže si myslím, že i to, co dělám, by se ke mně podle mě spolužáci na normální škole chovali trochu jinak. Takže jsem ráda za to, jaký spolužáky mám, protože jsou prostě super, jsou to super kámoši a mám je hrozně moc ráda. Takže ano, mám ráda svoji třídu a jsem s nima spokojená. Tak jasně. Řekněte mi, kdo v 9. třídě za celých 9 let, co chodí do školy, nikdy nedostal 5 nebo 4. To není reálně možný nedostat 5 prostě za celých 9 let ve škole. Takže samozřejmě jsem dostala 5 i 4. A mám k tomu takovou otázku i na vás. Docela by mě to zajímalo, jak to máte vy. Já třeba, když dostanu někdy 4, tak jsem z toho taková hrozně smutná. Prostě, že se mi to nepovedlo, prostě jsem zklamala. Ale když dostanu kouli, tak se tomu naopak jako docela dost usměju a řeknu si, že ha, kouli, tak dobrý, no, tak příště musím být lepší. Ale třeba prostě, pětka je mi jako jedna, prostě mě to přijde takový vtipný, ale když dostanu 4, tak je to takový, že se řeknu, no, tak to musím pořádně naučit, protože 4 je fakt špatná. Takže to by mě zajímalo, jestli to máte stejný jako já, nebo ne. No tak jakoby já nevím, jaký je normální 9. ročník, protože já jsem zatím byla ve škole podle mě tak jako měsíc, dva, víc asi ne, takže
jsme se pořádně ještě neučili to, co bychom měli. Protože my doháníme hlavně věci ještě z osmičky, kterou jsem taky, že jo, půl roku neměla. Ono to jakoby už samo o sobě podle mě těžký není. Prostě se jenom drillujete furt to samé, co vás čeká na přijímačkách. Prostě od začátku až do konce. Takže podle mě je to takový opakování plus ještě nějaký jako těžší věci. Hlavně v matice teda. Eli, jaký máš názor ty na devátou třídu? Devítka je poslední ročník prostě na základce. Hrozně smutný. Ale země, že vlastně končí ta základka a začíná takovýto stresování. Co budu dělat? Naše učitelka na občanku furt říká, co budu dělat? Kam půjdeš na školu? Co vlastně budeš dělat? Jaký to? A vlastně zjistíš, to si třeba vůbec nemyslím. Že ten život je úplně na prd. Já si myslím, že prostě podle, když uděláš přijímačky, tak pak už se spoustu let nemusíš jakoby z ničeho extra stresovat. Prostě víš, že tohle si dala, takže prostě bys měla dát prostě další obtížnější věci prostě. A hlavně já si myslím, že na té střední už je to pak v pohodě. Takže já ještě furt nevím, co budu dělat, kámo. A tak mi řekni, jaká 14-letá holka ví, co bude po zbytek života dělat, to nikdo neví. A hlavně můžeš kdykoliv přestoupit. Takže tak, to je můj názor. A nechci, absolutně nechci na střední. No, vůbec, vůbec nechci, já prostě bych v tom našem zámečku s uniformama pěkně tu kravatičku bych si tam nosila ještě další 3 roky klidně jako. Mě by to fakt nevadilo. Hlavně, že jo, teď jak je ta korona, tak si to s tou třídou pořádně neužiješ. Devátá třída prostě má být taková ta poslední, taková ta dobrá prostě. Jo, taková ta prostě, ta střešnička na dortu, která je ta nejlepší prostě. Užij si spoustu zábavy s novou hrou Zůru nohama. Nasaď si brýle a plň různé úkoly. Když je svět Zůru nohama, je to teprve výzva. Zůru nohama. Zábavná hra pro celou rodinu. Nás je určitě víc holek. Myslím, že o 1 nebo o 2 je nás určitě víc než kluků. Tím si jsem jistá, takže víc holek. No tak já už jsem říkala, že my jsme taková malinkatá soukromá školička, takže nás je ve třídě fakt málo, je nás teďka nově, je nás 14, jinak nás bylo 13, nebo myslím, že dokonce 12, něco takového. Takže ne, není nás 30. O to víc si myslím, že je pak lepší ten kolektiv, když je nás tam takhle míň, že prostě je to lepší, že se nemáte úplně šanci dělit na nějaký skupinky a víc tam mezi sebou nějaký války, protože je nás tam fakt málo. Já nechápu lidi, kterým víc vyhovuje distanční výuka až na to, že nemusím stávat v 6, ale v 7:30. Tak to je asi jediná výhoda distanční výuky, jinak to proklínám, nenávidím to. Fakt jako určitě je lepší sedět prostě v té lavici s těma lidma, bavit se s nima, mít nějaký kontakt s někým jiným než vlastní mámou a sestrou. Prostě doma už mi to leze všechno hrozně na nervy. Za mě určitě škola a hlavně ve škole se toho naučím 2x víc než doma, když koukám do počítače prostě, takže za mě určitě škola. Hodně. Jako já už mám všechny předměty, vlastně chemii, fyziku, takový ty předměty, kterých se postupně jsou až na 2. stupni, no. Dokonce máme i etiku, to si nejsem jistá, jestli má normální školy, etiku podle mě nemají. A pak máme ještě náboženství, ale to je naštěstí dobrovolný, takže to se asi úplně nepočítá jako povinný předmět. Takhle, my jich máme hodně, my nejsou taková ta škola, že se nám opakuje hodně jídel jako furt dokola. I když jo, to je pravda, jediný jídlo, který se nám furt opakuje a máme ho furt dokola, jsou špagety. A musím říct, že to mi třeba vůbec nevadí, protože prostě špagety jsou nejlepší. Nejoblíbenější jídlo, tak to jsou asi takový malý knedlíčky, něco mezi nokem a nokem, prostě takový hranatej nok, nevím, jak to mám popsat. Nikdy v životě jsem to neviděla, já to jím jenom u nás ve škole, když to je. A jsou k tomu, střídají se k tomu takový 3 omáčky. Jedna je sýrová, druhá je špenátová, nebo něco takový dlouho,
a třetí je taky nějaká sírová, ale trošku jinak chutná. A tohle mi hrozně moc chutná. Prostě gnocchi se sírovou omáčkou, miluju to. A podle mě jsem jediná ze třídy, který to takhle chutná, protože ostatní to úplně nenávidí, tohle jídlo. A já se vždycky těším, že jej, gnocchi se sírovou omáčkou a spolužáci, že jenom... Takže tak, to mám ráda, no. Je tvoje třída retardovaná? To je super otázka. Takhle, kdybyste viděli, jak to u nás ve třídě chodí, tak utečete. Pak vám říkám, že byste utekli prostě. Normálně byste se lekli našich kluků, že jsou schopní a takhle byste utíkali. Ano, my jsme všichni takový šáhlí, ale ne takovým tím způsobem, co někdy koukám na internetu, co se děje v normálních školách, jako že se třeba urvou umyvadlo ze zdi, tak to my neděláme. My jsme tak jako normálně retardovaní, jo, kdybych to tak jako měla říct. To by bylo pro dnešek všechno. Já doufám, že jste se zase dozvěděli něco o mojí škole, o mojí třídě, jaký na všechno mám názor a tak. Já doufám, že se vám video líbilo a těším se na vás u dalšího videa. Čau! Tohle je, tohle je.